Svítidel se na světě vyrábí obrovské množství. Já jsem se vrátil teď z Frankfurtu nad Mohanem z Light and Building a tam jsou celé haly svítidel, jenže většina těch svítidel nefunguje. A proto jsme začali si vyrábět svoje vlastní svítidla a na ně si na 3D tiskárnách si tiskneme třeba víčka. Protože na ten náš profil, který jsme si nechali udělat z hliníku, tak jsme potřebovali víčko, které ale bude zároveň, propouštět vzduch, aby se nám chladili uvnitř předřadníky. Takže my přemýšlíme úplně do detailu na těch svítidel, taky už to děláme 30 let. A náš Václav dělá světelné plány tak, aby to bylo na poprvé. Aby se to udělalo na poprvé a o tom to funguje, ale na zbytek života vám to bude fungovat, protože my už ty světelné plány děláme s ohledem na náš nový neobrazový systém. On je tam teda starý, ale by je nově objevený. A právě ve Frankfurtu i na Lux Europe, která byla tady v Praze před 14 dněma, už se o tom druhém systému mluví. Bylo to popsáno až v roce 2000 nebo po roce 2000 a proto většina lidí to vůbec ještě neví, že v oku máme nějaké gangliové buňky, které zachytávají energii a řídí nám to náš cirkadiální rytmus a toho našeho dirigenta. A my to děláme, aby to fungovalo skvěle, aby přes den jsme toho dirigenta podporovali a večer, aby jsme ho nedesynchronizovali. Takže kdo budete chtít, tak se zastavte u nás na showroomu v Sázavské 32 anebo si napište na václav@artemide.cz.